spíš ne. Maška. Ne, počkej, stoj, máš něco v kapse. No, to je gumička. Já to je jenom gumička. To je úmorné. Co ty děláš, co na mě radíme? Co se radím, ať to je rychle. Jo. Ten krk, ale teď to není hovor, já nevím to lepší. A teď bude být i červičko, co jsi prohrálo. Tento! Vedle! Nejde dejchat, vy? To jsme teprve v půlce. Nechtěla by. Já taky ne. Zastavila jsi to? Ještě ne. Dobrý, super.